Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího vydání Kopeřických minut. V sobotu 5. září se konal v naší obci Den obce. Jeho součástí byl mimo jiného také každoroční fotbalový turnaj o pohár starosty obce. 6. ročníku fotbalového turnaje o pohár starosty obce, který se konal na hřišti za benzínovou čerpací stanicí, se zúčastnilo 7 mužstev. Slavnostní výkop provedl starosta obce inženýr Lukáš Kubný a pak se již hrál samotný turnaj. Vyhrálo mužstvo FC Rosochač. Turnaj určitě přispěl k důstojným oslavám Dne obce. Tak jako každoročně, tak i v letošním roce u příležitosti Dne obce zasadili členové obecního zastupitelstva a obecní rady strom. Jednalo se o okrasnou jabloň. Členové obecního zastupitelstva v čele se starostou inženýrem Kubným sadili v sobotu 5. září v ranních hodinách strom. Akce se konala v prostoru zahrady mateřské školy na ulici Slezské. Strom bude opatřen cedulí, na které bude latinský a český název stromu a u jaké příležitosti byl zasazen. V rámci Dne obce se konalo na takzvané čujkové louce svěcení hříběte, které se narodilo klisně Mercy z poniklubu Kopeřice. Předtím, než se uskutečnilo svěcení hříběte, proběhly pro děti soutěže v různých jezdeckých disciplínách. Nejlepší z nich obdrželi za své výkony, poháry a malou pozornost. Svěcení hříběte, který dostal jméno Dantes, se ujal duchovní správce naší farnosti Marek Pavlica. Starosta obce pak předal Dantesovi malý dárek. Řemeček Dantes je narozený 19.3.2015. Otec je Duncan, český sportovní pony Rizák, narozený v roce 2008. Otec Duncan a hřebec Líken má vlastní výkonnost T. Matka Duncana Diana má vlastní výkonnost ST a její potomci jí dosáhli výkonností T. V současné době je hřebec Duncan testován ve vozatajských soutěžích i po celém. Ve voze již dosáhl výkonností T. Výkonnost T je nejvyšší stupeň na mezinárodní úrovni. Ve jménu Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože Otče a Stvořiteli, chválíme Tě za všechny dáry ve Tvém stvoření. Prosíme Tě, žehnej životu a pomoz nám lidem, ať jsme moudrými správci svěřených dárů a vděčně a odpovědně užíváme dobrodí, kterých se nám z nich dostává a směřujeme k dobrům věčným. Prosíme skrze Krista našeho Pána. Tě posvítíme, neboj se. Učitě ti děti, že na faře mám krásného pejska, jmenuje se Charlie, a vždycky, když se loučíme večer, tak já mu dělám křížik na čelo. Takže taky udělám tam ty soudy křížik. Děkuju panu Parážovi za nádherné slova. A chtěl bych říct, protože musí být kmotr nějaký, jo? A ono se říká, ten kmotr vždycky každý na nějakého bohatého klíčka, nejlepší Německa, který má nějaké velké konto nebo akumulátoráka. A já si myslím, že my tady takového kmotra máme, takového bohatého kmotra, kterého nám může zabíjet v okolí. A ten kmotr jsou tady tyto děti, které tady stojí s námi. Takže já poprosím, aby všechny děcka si vzali trošku toho dětského šampička a jako správní kmotři si všichni připijeme na zdraví a krásu našich koní. V klubovně Slezského svazu invalidů probíhala výstava ze sbírky pana Ericha Hanzlíka pod názvem Z televizních obrazovek a v obřadní síni obecního úřadu výstava Naše ulice. Jak vypadaly naše ulice a jejich současná podoba, bylo k vidění na výstavě Naše ulice, kterou připravila místní organizace Slezského svazu invalidů. Autorem těchto fotografií je převážně pan Jan Kubný z ulice Olšina Dolní, kterému patří upřímné poděkování. Současně probíhala v klubovně této organizace výstava ze sbírky pana Ericha Hanzlíka, který se zabývá vším, co se týká televizních stanic. V jeho sbírce najdeme různé zajímavosti ze života televizních a filmových herců.
Návštěvníci si mohli prohlédnout záběry a upomínkové předměty ze seriálu, televizních filmů a pořadů, či pohlednice hlavně našich herců a hereček. Den obce se vyznačoval bohatým kulturním, sportovním a společenským programem. Slavnostní zahájení se konalo odpoledne v prostoru hřiště tělovýchovné jednoty Sokol Kobeřice, kde všechny uvítal starosta obce inženýr Kubný, mezi jinými také hosty z polských Kobeřic a popřál všem příjemnou zábavu. Za polskou stranu promluvil vůjt polských Kobeřic pan Pacholík. Hosté z Polska u příležitosti 5. výročí podepsání smlouvy přivezli veliký dort, který rozkrojil starosta naší obce inženýr Lukáš Kubný. Bohatý program zahájila polská skupina Aster. Po ní následovalo vystoupení tanečního souboru Slunečnice a dalších kobeřických hudebních uskupení. Večerní část vyplnili kobeřické hudební skupiny Jen tak, Grafit a Last Time. Vyvrcholením dne obce byl nádherný ohňostroj, který rozzářil naši oblohu různými světelnými efekty. Bylo postaráno nejen o zábavu, návštěvníci měli možnost výběru bohaté nabídky jídel a pití. Takže lze opět konstatovat, že letošní den obce se vydařil. Poděkování patří všem organizátorům a všem, kdo se podíleli na této náročné akci. Dobré odpoledne, dobrý podvečer, vážení přátelé. Dovolte mi, abych vás jménem obce Kobeřice přivítal dneska na oslavách Dne obce, které se výjimečně konají dneska zde na hřišti TJ Sokol. A to z toho důvodu, že večer budeme mít, jak jsem pevně přesvědčen, moc hezký ohňostroj. Chtěl bych tady přivítat mezi námi naše družební partnery z polských Kobeřic a popřát vám všem, abyste se dneska pěkně bavili a využili té příležitosti, pro které určitě bude tady můj kolega Vujt Richard Pacholík mluvit. Oni nám tady něco dovezli, tak vám potom buď to přeložím, anebo jestli on to řekne, tak já myslím, že v Kobeřicích to nemusíme překládat. Děkuji a přeji vám příjemnou zábavu. Dzień dobry. Bardzo gorąco witam w czeskich Kobeřicach, witam z polskich Kobeřic. Przekazuję pozdrowienia od mieszkańców naszych Kobeżyc. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Drodzy Państwo, przyjeżdżam dzisiaj z delegacją oficjalną naszych radnych, ale mamy też nasze koło gospodyń wiejskich z Domasławia, które po prawej stronie ma dwa stoiska. Zapraszamy Państwa do tych stoisk. Degustujcie, próbujcie nasze lokalne wyroby. Zachęcamy Państwa, bardzo proszę, do naszych stoisk. Jest też z nami nasza pani, też Domasławia, która maluje obrazy. Zobaczcie, jak ta pani po prostu ładnie maluje i zapraszam też do tego stoiska. V sobotu 5. září se konala v obřadní síni malá slavnost.
Manželé Rickovi z ulice Opavské si připomněli 60 let od chvíle, kdy si poprvé řekli své novomanželské ano. Se svými příbuznými slavili diamantovou svatbu. Také pracovníci Lokál TV Kopeřice se připojují ke gratulantům a přejí manželům Rickovým především pevné zdraví, štěstí a pohodu v další společné cestě životem. Vážený pane starosto, představuji vám paní Emu a pana Ericha Rickovi, kteří předstupují před obecní úřad v Kobeřicích, aby oslavili 60 let svého společného manželského života, života spokojeného, klidného a šťastného. Předstupují před vás, aby si dnes slavnostně připomněli slib, který si dali před 60 lety, že půjdou spolu věrně a upřímně, v porozumění a lásce celým životem. Vítám vás v obřadní síni. Dovolte mi, abych vám popřál vzácnému jubileu a zároveň poděkoval za vaši dlouholetou práci a za všechno, čím jste obohatili vaše blízké i celou naši společnost. Den tohoto 60letého výročí je pro vaši rodinu významnou událostí. Vaši drazí v úctě a obdivu děkuji za péči, starost a výchovu. Vám oběma zůstávají vzpomínky na prožité chvíle, na prožitá léta. Vysílání Kobeřických minut končí, budou následovat textové informace, takže vám za celý kolektiv, který toto vysílání z Kobeřic pro vás připravuje, děkuji za pozornost a těším se opět za týden. Na shledanou.